Takže my si vybudeme, tady druhý jíloviště. Budeme tomu říkat jíloviště. A tady samozřejmě budeme potřebovat další sklad. Takže takhle, to nám sežralo spoustu dělníků a měli bychom už začít budovat farmu na... Jo, jenže jsem se chtěl rozšířit s bydlením, no to nevadí. Farmu, továrnu, tady máme další, tady uděláme ty továrny. Továrnu na... Zatím můžu vybudovat tu silnici k tomu, abych věděl. Na ty cihly. Co bude potřeba 25 dělníků? My máme 20, ale my upgradeujeme další baráček tady, který nám pak přidá další dělníky. Tak, máme další milestone, jsme Port City, což nám odemkne další budovy, jako je třeba kostel, jako je výroba plachet a jako je malé přístaviště. Nejsou k dispozici nějaký questy, já si teď už nepamatuju. Jo, určitě questy chci taky rozjet, to je docela podstatný. To je v té diplomaci. My si můžeme třeba tady u ní, my můžeme zkusit polichotit, jasně. To se jí nelíbilo, dobře. A můžeme požádat o úkol, což nám přidá 2200 a plus 3 vztahy, což je, uvidíme asi tady, sailing ship, take photo, ok. Takže máme udělat fotku téhle lodě, uděláme fotku. Ano, budeme pokračovat a získali jsme 2000 a plus 3 vztahy, což je úplně nádherný, zadarmo. Zkusíme tady nějaký další, třeba tuhle tu Beryl Omara, to je poměrně těžký si ji naklonit, už se nebudeme snažit teda lichotit, ale jenom rovnou se zeptáme na quest. Hele, 4460 a uvidíme, co po nás chce. Approach the ship to begin the escort. Ok, takže chce eskortovat. Jo. Tak nás to přesune k té lodi. Tady někde za tou mlhou, pod tou mlhou je, děkuji Windows, že jste mě upozornilo, že máme stream, je schovaná loď, kterou musíme eskortovat. Tak, co je tohle z toho? Full output. Jo, protože my máme tady pouze jeden sklad a on nestíhá, protože tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 budov. A ten sklad prostě nestíhá. Za boha, nestíhá a... My tak tady vytvoříme další. A tohle se mi nelíbí, prosím pěkně, jak to přesuneme k tomu. Tak. Jasně? Tak. A teďka máme eskortovat ten škuner, takže na něj klikneme pravým a budeme eskortovat loď. Jedeme mimo pirátské území, ale to nevadí, protože ty lodi, které na nás teďka budou útočit, si myslím, budou mimo jakoby tu pirátskou frakci, to je zase extra frakce v rámci questu. Tak, pojďme ale se tady trošku zase nějak rozšířit. Potřebujeme tu fabriku. Fabriku máme, takže produkujeme cihly. Máme nějaký cihly v zásobě? 4, úžasný. My budeme mít 3 ty doly na jíl, což zvládnou v podstatě dvě fabriky jenom. Možná 3 by to zvládli taky. Uvidíme. Takže a musíte většině kontrolovat v podstatě stav vašeho zboží. Jo? To hele, vily moc nemáme, ale jako v zásobě. Což teďka úplně nepotřebujeme na hadry. Ale budeme potřebovat na plachty, protože i z vlny se dělají plachty. Šnapsu máme spousta, brambor máme spousta, ryb máme spousta, prken máme teďka spousta. Co potřebujeme, jsou lidičky. Teď si musíte ale podívat na to, kde bydlejí, jak bydlejí. A protože jsou budovy, které oni k svému životu potřebují. Je to ten trh, do kterého si chodí pro tyhle všemožné suroviny. A ten trh má nějaký dosah. Jo? To výrazně zelená je samozřejmě nejlepší, pak to slábne a tady už sem to nedosáhne. Takže tady bychom třeba chtěli postavit nějaký nový trh. To samý hasiči, tady už třeba sem už se budou dostávat těžko k hašení a hospoda to samé. Takže tady třeba někde v téhle oblasti, protože bychom se rozšířili třeba i sem, to bude chtít vybudovat další tyhle budovy, jako je trh. Zkusíme to takhle, uvidíme, nevím úplně, co to udělá. A to je jedna věc. Jo, jasně, proč ne, postav to blbě. A zkusíme tady postavit i další hasiče.
A zkusíme tady postavit i další hospodu. Jo, tady už jako... Já to dělám, aby se to překrývalo. Nemusí se to úplně... nemusí mít až na knop. Jo. Že třeba tady už skoro nic není, tak to postavím tady. A já to mám radši, když bych to postavil třeba tady. Jednoduchý quest, získal jsme 4,5 tisíce za to. Takže to je krásný. A teď kam mi dojela moje loď. Sem. Výborně. Podívám se ještě, jestli tenhle Yoda nechce nějaký úkol, protože s tím máme nejhorší vztahy. Ne, to jsou ty. Pojďme se zeptat. To je hodně věcí. Co to bude? Zničit škuner, což je poměrně jednoduchá záležitost, protože škunery nemají zbraně. Ovšem, neznamená, že nemůže být nějakým způsobem chráněn, že ten škuner. Ehem. Tak, jak to tady vypadá? Jak to tady můžeme postavit? Hele, tady to můžeme udělat tak... Nebo to můžeme udělat... My to tady můžeme udělat buď to takhle. My můžeme udělat... Už to nejde dál, už to nejde sem. Sem to nejde dál. To udělá buď to takhle, anebo takhle. Protože ono to nemá cestu, ono to automaticky... On to neudělá, když to není v cestě takhle. Tím táhnutím. Okej. To nevadí. Já tak chci udělat takhle totiž. A tohle to přesuneme jinam. Zatím třeba sem, proč ne? Jo? A my tady uděláme cestu. Protože oni, když nemají cestu, tak jsou z toho celý nešťastný. Ty lidičky. Tak, uděláme takhle. A tady pak vystavíme, no to můžeme udělat třeba rovnou, proč ne? Když my nemáme ještě odemknutý ty hezký parky. To zatím necháme bejt, necháme tam místo. Zatím tam necháme místo. Jop. To znamená, všichni by měli být super happy. Jo, jsou happy. Máme fabriku na cihly, to nám produkuje, jak jsme, už se blížíme. Tady je ten škuner, kde je ta naše loď. Naše loď se blíží tady, ne? On se hejbe, on nám zdrhá, okej. Pluje sem? Možná. Tak uvidíme. Máme na to časový limit nějaký. To bude v klidu. Tak, z dalších věcí, co můžeme stavit, teda bude tohle na tu produkci těch plachet, protože chceme začít produkovat lodě, že? Plachty můžeme začít produkovat. Tady trošku vezmeme pracovní prostor pro ty... dřevorubce, ale to asi... Asi mi to nevadí. Ale tím pádem budeme potřebovat více vlny. No a více vlny uděláme tady. Tak. Bum, bum, bum. Chybí nám dělníci. A už nechybí. Paráda. A můžeme ještě udělat... To je pět. Já myslím, že to je šest. To je pět, to je zrada. Shite. Tak nic. A můžeme teoreticky postavit zde další sérii. Ovčích farem, ale možná necháme na čuníky tady. Dáme to sem. Tak. Dobrá. A samozřejmě to bude chtít co další sklad, protože ty sklady tady absolutně nezvládají vůbec nic. Tak. Budeme chtít vyupgradeovat zase nějaký baráčky, tak co jak jsme na tom s tou lodí, sakra, bych se tomu měl věnovat, co? Nám ujíždí. Shit. Nám takhle ujede. Co tohle z toho? Máme plno. Jo, protože my máme 4 dřevorubce a jenom 3 pily. A pily to nestíhají, takže uděláme další pilu.
Postav to tam 3x3 stírou uprostřed. Jo. Myslel z tohle, že jo. Já jsem se podíval až teďka. Zkus ty sklady upgrade. Ještě brzo. Nemáme, na to je potřeba, myslím, že 20 cihel. Jo, 20 cihel. A ještě brzo. A ještě v pohodě. To se ještě teďka vyplatí spíš postavit, protože potřebujeme. Budeme potřebovat cihly spíš na stav budov, takže teďka to uděláme tak, že to necháme bejt. Radši postavíme další sklad. A máš přebytky prkeny, tam max rozjedeme hromady farmářů. Mohli bychom postavit další nějakou čtvrť třeba tady. Uděláme další, jak je to, no počkej, to přesuneme asi tři, takže sem. Udělej takhle a takhle, uděláme další čtvrť. Tady máme další takhle připravený ty čtvrtě a uvidíme. Myslím, že se bojuje. Naše vlajková loď míří na útestera, ale... Otoč to, blboune! Po větru. Výborně. Tohle se mimochodem kudy fouká vítr, takže tím směrem jste rychlejší. Výborně potopeno. Z lodí občas vypadne něco. Quest od Ching. My jsme tohle z toho zničili. Tady vám to změní ten... úkol na další, kde to máte vyložit. Takže stačí zajet k téhle lodi, která je označena šipečkama, a vyložíte to. Pick up at Quing's Ornate Clipper. Quing Collection of Poems. Jo, budeme potřebovat další loď, no, protože ona po nás chce něco... Jo, dobrá. Bude to chtít asi loděnici postavit mimochodem, což můžeme udělat tady. A potřebujeme na to 100 dělníků. Auč. Ale máme pracovní sílu, takže to není problém, nebo spíš se jí vytvoříme a už máme. Takže uděláme malou loděnici zde. Nemáme na to ale suroviny, co potřebujeme? 25 cihel, to bude chvilku trvat. Au. OK, tak čekáme, až to bude. Jak jsme na tom jinak se vším ostatním? Výborně, takže to znamená, tohle to můžeme prodávat. A zatím můžeme zastavit produkci jednoho toho dolu, abychom zbytečně, aby to zbytečně nejelo, protože vám to bere jednak pracovní sílu, ale jednak peníze, takže to, co nepotřebujeme, zastavíme, protože máme plný sklady. My můžeme upgradeovat náš přístav a opět potřebujeme 15 cihel. Tím se nám zvednou sklady, ale na to budeme muset ještě počkat. Dělníků máme ale teďka víc než dost. Budeme potřebovat zvednout asi brzo... Tady můžeme postavit depo mimochodem, ale zase 10 cihel. Já počkám radši na ty loděnice. Na ty čuníky potřebujeme farmáře a na tohle potřebujeme dělníky. Potřebujeme na to cihly? Potřebujeme, na tohle ne. To je v pohodě. Že bychom začali chovat čuníky? Mimochodem, tady se to dá postavit. Takhle ne, ale takhle jo, protože ty čuníci, to je 2x3 ten výběh, takže jo, sem by se to vešlo, hele, krásně. Do téhle části. Z nějakého důvodu se jí to nelíbí, ok, my plujeme odevzdat tu věc, tady čeká na tohle sto, třen cihly, sakra. Asi uděláme další fabriku na cihly mimochodem. Bum, tak, šup. To by tak takhle bylo. Asi uděláme další lidi, ne? Nebo nevidím důvod, proč neudělat další lidi. Hmm.
Uvidíme, jak to tady půjde. Tady je nějaký úkol. Šup. A... okej. Okay. 6 cihel. A fuck. Dobrý, tak musíme čekat. Nope, ještě ne, kamaráde. Až to bude, tak to bude. Já potřebuji prvé postavit tu loděnici, pak můžeme... Ta loď? Kde je ta naše loď? Ještě není ani na dohled. Jsme tady. Tady za rohem. Výborně, tak to splníme. Můžeme uvolnit jednu loď. Začali jsme něco prodávat, mimochodem, jestli jsem si všiml dobře. Tady vyskakovaly hlášky o prodej. Můžeme zkusit prodávat i trochu těch prken. A klad. Ne moc, protože budeme potřebovat tak jenom malinko, aby se neřeklo takové přilepšení. Jíl prodávat nebudeme, protože ten bude potřeba na ty cihly. Teďka, jo, my to máme zrychlený, ok. Potřebuju tu druhou loď. Jo, tady to máš. A 10 000 skoro a zlepšený vztahy plus workforce needy s minus 20%. Fakt, se to zase schovalo. Pojď sem, protože potřebujeme čink tady něco doplnit. Tak, jo, tohle nám vůbec neběží. Já můžu vzít ty prkna, můžu vzít tyhle ty ocelové traverzy a nějaký ryby a tradá na nový ostrov, mimochodem. To už bych chtělo. Ty, protože máme přebytek tohle. Kde? Princess asked permission to for another island to settle us. No. OK. Nevím totiž, kde je, jako. Nevím, kde se chtěla jako usídlit. Já mám v hledáčku 3 ostrovy. Tenhle ten. Nebo tenhle ten. A nebo tenhle ten. Tenhle ten určitě, ten by byl fajn, ale je blízko pirátů, což by zase tak fajn nebylo. Ale můžu udělat přístav tady z téhle druhé strany, který... Nebo tady? To bude lepší tady. Tady, protože... tady takhle, když pojedeme kousek, tak jsme hned kamy, takže to je fakt kousíček. Co by kamenem dohodil? Jop. Dojeli jsme. Tohle se potřebuji dát zpátky. Děkuji. Jak jsme na tom časově? 17 minut. Jo, ok. Deliver to Archibald Blake. Ok. Tady si můžeme koupit loď. Ne, to je quest. Aha, ok, počkej, nechci. Nechci teďka quest. Shit, to je až tady dole. Kolik máme cihel? 30. Tak, šup, bum. Nám sebralo cihly, sebralo prkna nějaký, takže můžeme začít produkovat a sebralo i dělníky. A my můžeme začít vytvářet nový lodě. Můžeme škunery a můžeme ty čluny. Ale noviny. Financial powerhouse, 5 happiness a need importance. Což znamená, že v podstatě plus 5% oni spotřebovávají více zboží. Takhle, o 5% více zboží, než je běžný. Worst case scenario, worst, no, tak jim chybí ty klobásy. My to vyeditujeme a hodíme tam zase, kolik máme influence, dost. Dáme tam zase prachy. Aj, nám chybí, běž pryč, nám chybí cesta k loděnici, nebo k přístavu, no, k loděnici. Tak, my vememe škuner. Ten je poměrně levný a poměrně rychlej. Když je loděnice neaktivní a nestaví loď, tak má 0 dělníků zaměstnaných. Jakmile začne stavět, 100 dělníků se tam zaměstná. Okay, tak na to bacha, to musíte brát v potaz. Co se nám odemklo? Kostel se nám mimochodem odemkl, ale 25 cihel je 25 cihel. Hele, 6 cihel... Můžu to už splnit? Provide? OK, můžu to? Jak to splním?
OK. No to nejde kliknout, jde to jenom zrušit. Na té mapě ho jako nevidím nikde. Že by jako někde byl. Mimochodem, pojďme začít dělat ty čuníky. Ať máme trošku... prasátek do zásoby. Tak, my to můžeme udělat takhle. A pak můžeme udělat ještě jednu. Dáme takhle, uvidíme. Jo, počkejte, jsem udělal jenom 4. OK. Tak, máme loď dokončenou, to je krásný. Jo, ještě najít přístav. Skona. Tady se, vy to. Mimochodem, kde seš už? Se blížíš? No, možná. Uvidíme. Tak, škuner si naloží nějaké zboží. A tím zbožím bude 50 prken a 8, ne, v tyhle ty 8. 8 jich myslím, že potřebujeme. Tak a vyrazíme přímo rovnou semhle. Bude docela problém, protože nás tam budou prudit piráti. Nazdar Lowere, vítej. Vítej. Tady nás budou celkem pravidelně asi drtit piráti, no tak snad to nebude tak hrozný. Hele, máme 20 cihel, co já jsem chtěl stavět? Jo, ty jatka, že? A jasně, výborně, to jsme splnili, 4000 od ní a stah plus 5, paráda. Ne, tady můžeme takhle prodloužit tu cestu. A jo, to já jsem tady měl postavit cestičku takhle, tak to uděláme teďka, tak, aby to bylo spojený. A kde budeme stavět jatka? Jatka se lidem moc nelíbí, mimochodem, mám takový pocit, takže... Jatka, nebo líběj, nevím, postavíme je tady. Zatím, takhle spíš k té skále, tady se bude něco těžit? Měď, okej. Okay. A bude to chtít další sklad, kdo by to byl řekl, že? Tak. A jasně, Gabins, to víš, že jo? Takže čuníky vozíme. Jak jsme na to mimochodem? Jo, minus 5 attractiveness, takže když se koukneme na atraktivitu, prasečí farby ubírají 6 a jatka 5. Když to máme nějaký ornamenty, to jsou ty stromy, které jsem vysadil, tak nám přidávají 2. My... Tohle to jak se splní, sakra? To se nedá zaškrtnout, nic, klikám. Nic, můžu to jenom opustit. Ha. Notifikace, newspaper, warnings. Nemám tušení, možná mi to nabídne ještě jednou, ale v současnosti nevím. Nikde ho ani nevidím, že by byl jako... Oni občas bývají někde to, ale tady není. Tak, lodička nám doplula a vidíte, že tady můžeme postavit novej 2500 peněz, to bude stát a 10-8, bum. Klasický. Oh, to stálo tolik prken? Ne, oni se přesunuli tam, ok. Dobrá, stavte mi trh. Tak, tohle to bude primárně nějaká taková farmářská kolonie, ale... ale... Taky pak upgradeujeme, protože tohle je velký ostrov.
Budeme chtít, aby byli samostatní, co se... Co se těžby dřeva a prken týče. Takže to by mělo tady vystačit. Sklad by teoreticky... Jo, nemáme. Uděláme tady. Tak, to stojí jenom peníze. My, jo, ještě potřebujeme rybičky. Ty uděláme zde. Neuděláme zde? Kdy uděláme zde. Výborně. Tak, škuner pošleme zpátky, protože by mi ho tam piráti mohli zničit. Tady, 190 dělníků, jatka nám jedou, ale jatka potřebují zrychlit asi a budou potřeba zřejmě zrychlit i ty čuníci. Jak jsme na tom s jílem? Jíl je v pohodě, cihly v pohodě. Můžeme upgradeovat mimochodem teda ten sklad, na to jsme potřebovali 20, ale zatím si to necháme, jsou tam teďka další. 4 sklady, to vystačí. Hrál jsi někdy Escape from Tarkov? Nehrál. Tady bychom ale mohli upgradeovat, nebo spíš postavit další. Shit. Oblečení v pohodě, ryby nám tady nestíhají rybáři chytat, takže... Jasně, postav druhou rybu, to víš, že jo, ne, to zbouráme. Jenom poloviční návratnost mimochodem, ale co se dá dělat? Tak, ten kostel jsme chtěli postavit, vidíš to, 25 cihel, tak si budu muset počkat. A nebo postavíme další cihlárnu, ono se to nestratí totiž. Ono se to rozhodně nestratí. Tady to bude chtít též upgradeovat, nebo spíš postavit nový. Upgrade je strašně drahý teďka ze začátku. Raději budeme stavit nový. Tak, lidičky se nám tady nějak zabydlujou, nejsou úplně nějak extra happy. Mimochodem, my tady nemůžeme pěstovat brambory, takže nemůžeme tu mít jakoby samostatnou produkci, jak se tomu, šnapsu. Jo? Což ty lidi potřebují do základu, aby byli spokojení. Znamená, že budeme muset importovat mimochodem, takže my si ještě vytvoříme jednu lodičku tady, což nás bude stát 20 prken a 10 plachet. Plachet máme kolik mimochodem? Co je tohle 100? Co? Teď jsem tam postavil cestu. Jo, nepostavil, ona se nepostavila, okej. Okay. Kolik? Ne, fuck off. Tak, kolik máme plachet? Plachet máme dost. Klidu. Tak a teď ti to kvůli té znělce při kolonizaci ostrova YouTube zatrhne, no to mi zatrhne spíš kvůli té hudbě, která tady normálně hraje. No spíše máš rád realistické FPS? Ani ne. Jako já tu hru znám, já vím, o co jde, ale jo, jakože vím, o co go a nehraju to. Není to můj šálek ničeho, řekněme. Tak, kostelík, 25, shit. A můžeme si ho zatím naplánovat, což je výborný. A my si ho naplánujeme zde, protože, no ne, zde, ne, zde. Já si ještě budem rozšiřovat sem, takže... Jo, sem určitě ne, sem bychom mohli. Sem nebo sem? Sem, ať to pokryje všechno. A další můžeme třeba naplánovat, jo, tady už začíná být nedostatek. Víru, tak můžeme naplánovat semlec. Jo, ideálně. To strávil přes 1000 hodin a stále mě to baví. Nevím o ničem, na čem bych strávil 1000 hodin. Tak. Jeden škuner, druhý škuner. A my budeme muset vytvořit obchodní cestu pro ty naše joudy. No, prvé, ale než vytvoříme obchodní cestu, tak budeme potřebovat postavit ještě jednu destilérku. Protože nám ty holky tady úplně nestíhají produkovat asi. Takže to uděláme takhle. Možná tam za chvilku postavíme další sklad. Vytvoříme obchodní cestu pro tuhle lodičku. Tahle lodička bude odsaď jezdit a naloží tady
A naloží tady jenom maličko šnapsu. Naloží tady, ono zatím je to malá kolonie, takže řekněme 3 kousky šnapsu. Ten šnaps pak, hele, už tady jdou piráti. Ten šnaps pak vyloží zde. Jo, takže v notcappingu naložíme 3 šnapsy a 3 basy, řekněme, a vdudáme 3 vyložíme. Můžeme to akceptovat. A jo, a ty workři se naštvali, takže bomba. Hlavně, že to nejde splnit, když to poprvé zavřete. To je opravdu skvělý. Ach jo. My budeme potřebovat ale ještě vytvořit gunboat. Z těch zbraní, co jsme měli. My jsme měli 10 zbraní do začátku. 7 jsme jich teďka použili, zbyly 3. A vytvoříme dělovej člun, který bude v eskortu, nebo bude eskortovat tuhle tu obchodní naši, ten náš obchodní škuner, který tady bude pendlovat. No, ale abychom taky trošku kompenzovali, musíme začít zase stavět. Abychom taky trošku kompenzovali ten... jak to tady uděláme? Tu obchodní cestu. Tak budeme muset zvýšit produkci. Tady uděláme baráky asi. To je na prd, to je na prd, to je velebnosti. Na prd. To je jedno, uděláme takhle. To je hezký čink, ale já nevím kde. Kde chceš zakládat nový kingdom? Víš? Jestli to je tady, nebo... Fle, kde? Jestli to je tady, tak si trdíš pejlí, kozo. Protože opravdu... To look for another island, I wish to find... Co? OK, tak si to založ, tak uvidíme. Dobrá, náš dělovej člun byl postaven. Počkej, to je naše loď? Ne, to není naše loď. My máme tady tuhle stu, kde tamhle pluje. Tak, a my ho přiřadíme jako eskortu k tomuhle. Výborně, tak. My budeme potřebovat udělat, musíme udělat farmy další tady mimochodem. Takže my sem hoď kopírku a bum. Další farmy na brambory, abychom trošku zvedli tu produkci. Space Engineers 960 hodin. Ne, hra na Steamu. Hra s nejdelším, co jsem nejvíc hrál na Steamu, bylo Mount & Blade Warband a to má nějakých 350, 60, něco takového hodin. Třeba 1000 hodin něčeho. Wow, ok. Možná u World of Warcraft jsem nahrál takový počet hodin, ale za hodně dlouhou dobu. Tak, noviny. Výborně. Máme minus red chance, happiness a můžeme to vyeditovat, co dáme influence. Jo, proč ne. Tak, to nám přidá prašule trošku. Jasný. Swish. Jo, oni vadí, že to cenzuruju. Jí se to líbí zase. A jemu se to tak líbí. On je taková pintlich. My můžeme ale otevřít mimochodem obchodní práva a s ní bychom mohli taky. Ona vyžaduje 8 000, abychom s ní obchodovali. Na to prdíme teďka. Jak si můžete všimnout, tak ta umělá inteligence na tý advanced trošku jako předbíhá. Ekonomika více jak jedno tak silnější, lodě téměř taky jednou tolik. Ta lehká, ta je víceméně s náma na tom. Já musím rozjet trošku tu naší kolonii. Více. Tak, co tady můžeme pěstovat? Tady můžeme pěstovat chmel.
Chmel je dobrý na pivo. Ale to jsme ještě nebudemkli, protože to je tady. Potřebujeme víc dělníků na našem domácím ostrově. Takže budeme muset rozjíždět tady. Jak to vypadá vůbec? To zpomalím trošku na chvilku, protože ten počítač může dělat víc věcí najednou. Jak to vypadá tady se vším? Vypadá to tak, že jsme úplně, ale naprosto v klídku. Možná by to chtělo jednu farmu ještě na ty načuníky. Ale jinak, ty jsi to nahrál za 1,5 roku? Ok, no, taky jako dobrý. Plachet máme. Mrtě. Můžeme tady dělat obilí. Obilí budeme potřebovat k čemu? Obilí potřebovat na chleba, takže bychom rozjeli chleba. Asi to bude potřeba, no hele. Takže uděláme čtvrtinový mimochodem. Jasně, pošli to. Netref se, proč ne? Tak, nebude to úplně symetrické, ale hold, to nějak asi přežijeme. Budeme muset. Takže takhle. Jo, to jsem taky nechtěl, wow. Se dneska docela dobře trefuju teda. To je krásný. Co ještě můžeme dělat? Hele, můžeme těžit, už můžeme těžit železo mimochodem. Tak jo, my musíme rozjet pořádně bydlení teďka. Budeme potřebovat spoustu lidíček. Ne, sem a sem, děkuji a no, to dostavíme asi pak. A, bum bum bum. Sejeli jo. Jo, musíme rozjet ocel a kolonizovat i další dva ostrovy. Pravda. Tak, nám přibývají lidičky, ale s přibývajícím počtem lidiček samozřejmě bude ubývat věcí. Takže my budeme muset přizpůsobit tomu naši výrobu i zde. Rozhodně budeme potřebovat další fabriku na hadry. Rozhodně budeme potřebovat... Jo, to nemají kdo odvážet. Ne, protože my máme plno. Shit, ok. My produkujeme moc. Potřebujeme upgradeovat ten sklad. Tak. Bum. Tím se nám zvedlo z 75 na 150. Jak jsme na tom dál? Brambory, ryby dobrý. Tři děla, dobrý. Na tu ocel, železo, tohle, to budeme potřebovat spoustu dělníků. Takže to ještě bude chvilku trvat. Teď to bude chtít farmáře teda hlavně. A naši farmáři rozjedou. Tady uděláme cestu. Sklad. Tak, a my rozjedeme další řetězec. A tím dalším řetězcem bude chlebík.